I v úterý 27. listopadu jsou tady Očko News. Robí se do Prahy nepodívá, za to Eliša Keys jo, a Rihanna onemocnila, chudinka. Robbie Williams se k nám nepodívá. Ohlásil turné k novému albu Take the Crown, ale Česko v něm jaksi taksi nefiguruje. Nejblíže bude ve Vídni anebo v Mnichově v červenci a srpnu příštího roku. A může nás to o to víc mrzet, že sebou jako předskokana bere svého kámoše z X-Faktoru Oliho Marse. Robbie nepřijede, ale Eliša Keys jo. 12. června příštího roku se zastaví v pražské O2 aréně se svým zbrusunovým albem Girl on Fire, které vyšlo zrovinka včera. Lístky na koncert 14-násobné držitelky prestižní ceny Grammy se začínají prodávat už pozítří. Chris Brown už neví roupama co by, a tak si jen tak z plezíru zrušil svůj twitterový profil. Předcházela tomu ostrá výměna názorů s televizní hvězdičkou Jenny Johnson, která mu napsala, že nikdy nic nedokázal a že jako zpěvák stojí za starou bačkoru. Pak si vzájemně nadávali, až Chrisovi rupli nervy a účet na Twitteru prostě deletnul. To jeho ex Rihanna si právě na Twitteru postěžovala, že je momentálně nemocná. Zřejmě angína, soudě alespoň podle jejího vyjádření, že nemůže vůbec polikat. Potom ještě dopsala, že teď nechce s nikým mluvit a nikoho ani vidět. Tak snad se z toho brzo vylíže. Nemocná byla i Björk, ale jak sama přiznala, už se to začíná lepšit. V létě podstoupila operaci hlasivek, která byla prý úspěšná. Na své webovky potom napsala, že je uspokojivé slyšet samu sebe zpívat opět čisté tóny. V příštím roce by to velmi ráda dokázala i na koncertech a festivalech, které letos musela rušit. Že by s ročním zpožděním dorazila i na Colors of Ostrava, kde letos kvůli nemoci chyběla? No, necháme se překvapit. Beyoncé usedne do režisérského křesílka. No, spíš bude jenom poposy dávat, protože bude mít pod palcem svůj vlastní dokument, ve kterém si pochopitelně střihne hlavní roli. Těšit se prý můžeme na exkluzivní záběry z jejího domova, z backstage na koncertech a mihne se tam dokonce i celá její rodinka. Tereza Kernlová se bude vdávat. Zatím neprozradila žádná přesná data, ale když už je zasnoubená, tak by mělo platit staré známé do roka a do dne. No ne? Nějakou konkrétní představu už malinko máme, ale ráda bych si ji nechala pro sebe. Z nějakých důvodů, který nebudu říkat, ale chtěla bych, aby to bylo jenom naše, aby jsme to taky ještě probrali s mýma rodičmama, protože my teď máme tak strašně moc práce, že já jsem nebyla ani od té doby ještě u nich na Moravě, aby jsme si mohli pořádně popovídat, takže až po všech těch akcích, těchhle těch a domluvách společných snad dojdeme na nějakou krásnou variantu naší svatby. V pražském Domě světla se můžete celý tento týden anonymně a gratis otestovat na HIV infekci. Týden bezplatného testování je součástí 5. ročníku benefičního projektu Art for Life. Včera ho zahájili kluci z kapely Mandraže. Ahoj, tady to bylo Mandraže. My jsme teď v Domě světla a tohle je sestřička. To vás nabere a bude to hrozně dobrý. Je to jedna malinkatá injekční ranka do této šikovné sestřičky, nebojí to a určitě se to vyplatí. Zdur, děcka, jestli nemáte co v úterý robit večer, jo, tak se čum na Očko a na Celebrity s Rudou, bo jsme pro vás natočili normálně goťaka, jak se převlíká na haty na Slavíka. No a Eliška Bučková má novou písničku, nový český hit, vůbec nikdo neví, kdo to složil, ale pri tobě je pecka. No tak to jsou zvědaví. Takže sprchuj s Rudou v úterý se Celebritama 21:45.